To je prostě vtipný s tou polarizací, točím tím polarizákem. Určitý moment. Mlenu tmu. Co na to telefon? Telefon. To je nějak jinak. Jdem točit telefonem. Takže otočím kamerou. No. Tak, tady budu slyšet model. Tak, tam se taky musí nějak něco se natačit. Aha. To je zajímavý, tam to funguje jinak. Ale taky ta polarizace má vliv. Tak trochu, jak i kde. No zajímavý.